Podepsaná dohoda na obchodní centrum na Michalu. Vznikne v Chebu digitální 3D kino. O nebytové prostory se strhla velká pranice. Studenti mohou získat tisíce korun. Sociálně terapeutické dílny zvou k návštěvě. Bude mít Sokolov další partnerské město. V sousedství areálu provozovatele autobusové dopravy na sokolovském sídlišti Michal byla podepsána dohoda o výstavbě velkého nákupního centra. Společnost, která již v republice otevřela více než 100 komerčních center, hodlá otevřít areál do 2 let. Zde půjde o investici minimálně 500 milionů korun. Už koupy pozemků nebyla jednoduchá, komunikační řešení, které jsme dnes hovořili, a výstavba celého centra, počítám takto 500 milionů, že to bude stát. Realizace stavby počítá i s odstraněním ekologické zátěže, vzniklé například zrušením čerpací stanice pro autobusy. Investor se podle svého vyjádření vždy snaží realizovat zakázku s využitím lokálních dodavatelů, čímž oživí podnikatelské prostředí. V tomto případě jsme projekt zadali místním architektům a stavební firma je též místní, s kterou jsme dnes podepsali smlouvu na celkovou zakázku. Celý areál by měl mít okolo 9 000 m² provozních ploch a uplatnění by zde mělo najít až 200 nových zaměstnanců. V současné době, kdy jsou některá nákupní centra větších měst v potížích kvůli silné konkurenci, se investoři podobných problémů v Sokolově neobávají. My děláme standardní analýzy a vybereme lokalitu, kde je ještě volná kupní síla, kde jsou volná parkoviště a leží v centru. Jsou vhodné pro vznik centra s velkým nákupním střediskem s potravinami, ale také pro specializované obchody s nepotravinářským sortimentem. V souvislosti se vznikem komerčního centra se čeká nárůst dopravy na sídlišti. Město jako účastník řízení trvalo na požadavku, aby se zde nezhoršila průjezdnost a plynulost přepravy. Tak to byl v podstatě základní požadavek města, že nesmí jakákoliv výstavba obchodního domu komplikovat dopravu na sídlišti. To znamená, město Sokolov se v minulosti nechalo dělat detailní průzkum toku aut, obyvatel, všech, řekněme, lidí i cyklistů, a díky tomuto jako město účastí řízení navrhovalo udělat minimálně 2 okružní křižovatky a potom ještě řešit několik dalších křižovatek. Investor na podmínky města přistoupil. Sokolovští původně zvažovali na Michalu na jiném místě vybudovat záchytné parkoviště, nyní však vyčkávají na příležitost pro dotaci. A příští rok tady vznikne 400 parkovacích míst. Jsem přesvědčený, že v tuto chvilku nás nic netlačí k tomu, aby jsme urychleně budovali další záchytné parkoviště. První návštěvníci by mohli začít nakupovat již příští Vánoce. Brzy vznikne možná již 2. 3D kino v našem kraji. Tentokrát hodlají v Chebu, podobně jako v Sokolově, využít moderní způsob distribuce a promítání. Investici do 5 000 000 korun zřejmě vedení města bude vázat na nové výběrové řízení k provozovateli Kina Svět. Současnému nájemci bude prodloužena smlouva na dobu určitou, pravděpodobně na 6 měsíců. Důvody pro změnu technologie vidí místostarosta Pospíšil především v překonání analogu jako média. Navíc v budoucnu skončí klasická distribuce filmových pásů. Město by rádo získalo na rozjezd digitálního kina grant od Unie digitálních kin. V současné době zbývá ještě 7 míst pro první 20 měst. Digitální kino mají kromě Sokolova také Kraslice. S velkým zájmem se setkalo město Sokolov při zadání výběrového řízení na nového nájemce nebytových prostor. Jedná se o lukrativní místo v dolní části Nového náměstí v bývalé prodejně sportovních potřeb. Vítězná nabídka byla vybrána na základě ceny, přestože zde bývá jako další kritérium přihlíženo ke skladbě sortimentu. Samozřejmě nás zajímá i sortiment z hlediska Nového náměstí, který je asi nejnavštěvovanější v rámci města. Proto je to jediná výjimka, kdy dáváme do soutěže 2 kritéria, kromě ceny nás zajímá i nabízený sortiment, ale v tomto případě byl ten sortiment velmi podobný a rozhodla nabízená cena. Město má vnitřní předpis, podle kterého je cena za metr čtvereční a rok na Novém náměstí ve výši 1600 korun. K tomu se připočítává inflace. Všech 9 nabídek tuto cenu přesáhlo.
Odbor školství a kultury Sokolovské radnice pořádá výtvarnou soutěž. V první kategorii budou děti z mateřských školek a prvního stupně základních škol, starší žáci, dům dětí a mládeže a základní umělecká škola změří talent v druhé kategorii. Projekt počítá i s účastí středoškoláků. Témata byly pro letošek stanoveny takto. Pro ty nejmenší jsme vybrali jedno téma, to je Moje nejkrásnější pohádka. A pro druhý stupeň těch základních škol, to je ta druhá kategorie, tak je to Sokolov budoucnosti. A pro střední školy jsou to tři témata. Ze života města, krásy města, jeho proměny a volné téma Sokolov nebo město v pohybu. V květnu proběhne vyhodnocení celé soutěže. Nejlepší studentská práce získá odměnu 8000 korun. Chebské chráněné dílny Joker rozšiřují svoji činnost. Od letošního roku jsou součástí tříletého individuálního projektu Karlovarského kraje, financovaného Evropským sociálním fondem. Nové sociálně terapeutické dílny mají za cíl pomoci všem postiženým, kteří se obávají nebo nemají možnost zapojit se do práce. Takové naše motto je, že každý má právo na to žít normální život, chodit do práce, bavit se, vzdělávat se. Dílny mají již přes 40 klientů, kteří podle svých možností dochází do centra v Karlově ulici číslo 17. Denně je zde otevřeno od 8 do 18 hodiny. Každý s postižením, kdo se cítí osamocen a rád by zkusil jednoduché pracovní činnosti, je vítán. To bychom byli hrozně rádi, kdyby tyhle lidi nás kontaktovali, pro ně tady hlavně jsme. Nejlepší je asi telefonický kontakt na vedoucí té sociálně terapeutické dílny, paní Buchnerovou. Stačí zavolat na číslo 737 215 480 nebo navštívit stránky organizace na www.dilnyjoker.cz. Dílny jsou dostupné pro všechny zájemce ve věku od 15 do 65 let a pro ty, co váhají, má sociální pracovnice Ivana Čamková jednoduchou radu. No, aby se ozvali a přišli. Aby si to přišli vyzkoušet, aby se nebáli. Protože tady rozhodně na ně nebudeme klást nějaké přehnané nároky. Začínáme opravdu od úplně jednoduchých věcí. A teprve postupně se z toho může vytvořit něco, co bude součástí třeba nějakého většího díla nebo celku, který bude takový, že lidé zvenčí budou říkat, to udělali lidé s mentálním postižením. A ty začátky jsou opravdu úplně jednoduché a nikdo se nemusí bát přijít. Klienti dílen pocházejí z celého Chebského okresu vyjma oblasti Mariánsko-Lázeňska, kde působí jiná společnost. Lidé se sníženou pohyblivostí a ze vzdálenějších míst ocení možnost svozu na náklady centra. Když všechno jde tak, jak by mělo jít, nejšťastnější jsme, když našim klientům, našim uživatelům najdeme práci někde na otevřeném trhu práce. Bohužel zaměstnavatelé se často brání zaměstnávat lidi se zdravotním postižením. K dispozici je klientům mimo sociálních pracovníků také fyzioterapeut i ergoterapeut. Problém je naopak absence bezbariérového vstupu pro vozíčkáře do dílen. Město Sokolov obdrželo nabídku polského města k partnerství. Jedná se o Sokolov Podlasky, město z Mazovského vojvodství s necelými 20 tisíci obyvateli. My máme partnerskou komisi, které jsme tuto žádost předložili a je nutno říci, že v tuto chvíli Sokolov je plně vytížen partnerstvím se dvěmi městy v Německu, ať je to v Durinsku Saalfeld nebo v Bavorsku Schwandorf. Svoji roli jistě hraje také vzdálenost. Polské město leží asi 100 kilometrů východně od Varšavy. Z českého do polského Sokolova je tedy asi 1000 kilometrů. Přesto není určitá forma spolupráce předem vyloučena. Předpokládáme ale, že nějakou spolupráci navážeme a že pokud by ta spolupráce byla spíš formálnější na úrovni nějaké výměny materiálu a jednou za čas nějaké návštěvy, že bychom byli ochotni do toho jít. Sokolov Podlaský má prozatím dvě partnerská města, a to Dubno na Ukrajině a Jakab Pilis v Lotyšsku. Více informací získáte na níže uvedené internetové adrese.